Takže čau lidi, zdraví šamstříci, já vás vítám u nového videa. Je to těžký vyndat z toho tu nohu. Však to jelo dost, ty vole. Hej, Pájo, umíš... Kaluje. Nezávidím tomu strejdovi. OK, takže tento by byl konec dnešního videa. Doufám, že jste to dokoukali až sem, pokud ano, tak zanechte nějaký like nebo koment, po případě třeba odběr, kdyby se vám naše tvorba líbila, a my se uvidíme zase u dalšího videa. Takže prozatím, čau čau.